právě jste svědky událostí, kdy jsem musel nouzově s Fantomem přistát nedaleko mě do trávy a díky lokátoru, který teďka vlastně mě poslal aktuální polohu, tak vím, že Fantom bezpečně přistál a já ho akorát teď musím najít. Běž na místo, já si jdu pro Fantoma, musel jsem pokus dál přistát nouzově. Přijdu tam, jo? Tak, tady vidíte, že když ho to zasáhnu, tak ten bod se ztratí. Pak je lepší znova Fantoma opět prozvonit. A on vám pošle aktuální pozici. Já se jenom musím dostat na přístupovou cestu. Tak. Výborně, přišla zpráva. Klikneme, otevřeme v mapách. Tak. A my jsme tady. Na této přístupové cestě. A je to na poli. Takže buď můžeme jít tou cestou dolů, což asi uděláme. A jakmile se dostaneme na volnou planinu, tak v podstatě můžeme jít k Fantomovi. Toto je moje orientace. Teď je bohužel přístup na pole špatný. Musím teďka hlídat displej. Tak a jakmile se dostanu na lepší přístup, tak už k tomu poli bez problému dojdu, což bude za malou chvíli. Jinak vám už to můžu ukázat, aktuální pozici, vidíte, že ten bod zase zmizel, když do toho zasáhnu, nicméně ukážu vám to ještě na aplikaci DJI GO, kterou mám spuštěnou zde. A tady vidíte, že mám v podstatě kritický stav baterie, ale mám obraz, jak si můžete všimnout. A mám plný řídící a videosignál. Navíc ještě teďka v podstatě tady je můj home point, tady jsem přistál, ano. A tady je teďka bod, kde se vlastně jakoby nacházím. Protože jdu asi špatně, měl jsem jít obráceně. Takže teoreticky půjdu po té cestě nahoru a bude to rychlejší. Dostanu se tak k tomu místu rychlejc, protože ta louka je pak hodně dlouhá. Takže buď můžete využít aplikaci DJI GO, kde vidíte i zaznamenanou trasu. Nevím teďka právě, kde bude nejpohodlnější k té louce se dostat. Nejlepší by to bylo vzít teďka kolmo tady přes ty keře, ale to bohužel jaksi nelze provést. Kdybych měl tenkrát na Traxxas Aton lokátor, tak bych byl víceméně v pohodě. No, vidíte, že teďka zase stoupám po té cestě nahoru. Já se potřebuji na tu louku dostat. Otázka zní, jestli není lepší se dostat spodem, anebo se proklestit přes ty stromy. No, ještě kousek půjdeme nahoru. Každopádně ho máme na signálu, na plném signálu. A je od nás 206 metrů daleko. Ano. No, tady už by to, tato pole možná šlo. Zkusíme to obejít horem. Každopádně se pomalu přibližujeme. Jinak jsem Fantoma bezpečně navedl na přistání. Tak.
Teď už by to chtělo jít takhle trošku lesem, takže teďka budeme trošku dobrodruzi a půjdeme tady takovým polomem, který by nám měl umožnit se dostat na volné pole, kde už pak bez problémů fantoma najdu. Tak, je to taková trošku zkratka. Dobrý. Myslím, že jsem to našel, už jsem skoro ven z lesa. Tak. Jejda. Tady se musím klestit. Bohužel je to trošku náročnější terén. Je. Tak, no sláva. Dobrý, tak jsme na louce. Tak. Jsme na louce. No. A teď už jenom musíme jít k tomu bodu přistání. Ono se to nezdá. Tak. A v této chvíli jsem fantoma našel. Přistál jsem s ním do dělíku. Je to velmi zajímavý. Možná to natočím spíš telefonem, jak jsem přistál. A potom to ještě jednou natočíme, jak jsme to přistáli s Phantomem Advance tady na tomto místě, na tady tom širším palouku, zhruba 200 metrů od homepointu. Stroj je naprosto nepoškozený. Cepsum 102 rezerva, který mi samozřejmě po zavolání i hned poslal přesnou SMS o pozici. Máte tedy dvě možnosti. Buď máte možnost se tam donavigovat pomocí mapy po posledním záznamu letu, ano, to je jedna možnost, anebo využijete SMSky, jdete do aplikace mapy a tu polohu najdete tak. Přitéče ten červený bod, teďka v podstatě to je jako ten fantom. Takže jsou vlastně dvě možnosti, jak si to udělat. Když si teďka, aby to bylo úplně ideální, tak si na fantoma zavoláme ještě jednou, aby se nám ta pola zpěknula, uvidíte všechno z mého telefonu GPS a toho jakáto. Tak, rozvádíme. Teď si musíme počkat akorát na SMS zprávu, která přijde za malý okamžik. Důležité je taky, abyste měli aspoň 3G k zobrazení té mapy, protože jinak je to docela problém. V Edge by se vám to jen tak nenačetlo. Tak. Tady vidíte, že jsem si mohl v tuto chvíli spustit mapový podklad. A tady vidíte, že jsem vlastně u Phantoma. A tak to vypadá ve zmenšení. Přesně to souhlasí. Takže já jsem dneska vlastně tak trošku nechtěně přistál dál, protože náhle poklesl akumulátor, jeho kapacita, a tam je úplně jedno, že máte kritický stav na 10%. Ta baterie má už 60 cyklů a může vám to napětí klesnout tak při letu, že on začne přistávat podstatně dřív, takže dávejte si prosím na to pozor. Ještě jednou se vrátíme na ještě na brzovky. Ještě když to běží, tak se vrátíme do DJI Go a když se teď podíváte na stav baterie, tak zůstatek je 83 mA a 60 cyklů má ta baterie, to znamená,
jako správně měl přistávat při 10%, ale bylo to zahájeno asi při 20%, takže jakmile zde dojde k poklesu, ať už s ohledem na odběr nebo prostě, tak vám jde okamžitě kopter dolů a na nic se vás neptá. Ale protože jsem měl dostatečnou výšku, tak jsem si vybral bezpečné místo přistání a dron jsem bez problémů našel. Tak, já si myslím, že pro dnešek už to stačilo. Díky za pozornost a uděláme ještě takový poslední video drona. Takže pokud se vám moje video líbilo, můžete ho olajkovat, můžete ho sdílet na Facebook, kde mám také svůj profil, a samozřejmě tady sledujte dál kanál YouTube a já se budu na vás těšit u nějakého dalšího zajímavého videa. Díky za pozornost.